Ve spolupráci s nakladatelstvím Host uvádí audioknihu Nesmrtelnost. Napsal Paošu. Přeložil Aleš Drobek. Šte Zbyšek Horák. Předmluva k anglickému vydání. Napsání této knihy pro mne bylo jednou z nejpamátnějších událostí mého života. Oddaným fanouškem Liu Cxina jsem se spolu s mnoha dalšími čtenáři stal už na počátku 21. století, kdy Cxin s vědeckou fantastikou teprve začínal. Říkali jsme si tehdy magneti, což je v čínštině slovní hříčka, odkazující na Cxinovi skalní příznivce, a na internetu jsme vedli vášnivé debaty o jeho příbězích. Kdykoliv syn vydal v čínském žánrovém časopisu Science Fiction World něco nového, okamžitě jsme si o tom řekli a rozeběhli se koupit nové číslo. V roce 2006 začal v SFV vycházet na pokračování jeho román Problém tří těles, první díl velkolepé trilogie Vzpomínka na zemi. A já každou epizodu doslova hltal. Vzpomínka mi naprosto učarovala. Knižní vydání Tří těles, jak se románu začalo přezdívat, se na trhu objevilo na počátku roku 2008 a druhý díl s názvem Temný les pak půl roku na to. Csínův nový příběh tenkrát sice ještě nepronikl do hlavního kulturního proudu. Ovšem fanouškům vědecké fantastiky nabídl doslova ohňostroj představivosti. Bohužel, po prvních dvou dílech se museli všichni magneti obrnit trpělivostí, protože čekání na závěr trilogie bylo tentokrát dlouhé. Dva a půl roku poté, v listopadu 2010, se v Číně začal konečně prodávat poslední díl s názvem Vzpomínka na zemi. Já tenkrát studoval v Belgii a knihu jsem si neměl jak opatřit. Vážně jsem uvažoval, že si pro ní zaletím domů. Nakonec mi pomohl můj kamarád Kaos Yang, který ji celou postupně fotil a snímky mi posílal po e-mailu. S jsem byl za jeho ochotu hluboce vděčný, leč plný dopad této knihy na vlastní život jsem si uvědomil až mnohem později. Jakmile jsem ji dočetl, začal jsem o ní přes internet debatovat s ostatními fanoušky, kteří si ji koupili v den vydání. Sepsali jsme tenkrát vele hory komentářů. Nic to však nezměnilo na faktu, že Cchsinova velkolepá zápletka dospěla do konce a že žádné další pokračování už nebude. Nakonec se mě zmocnila taková melancholie, že jsem si usmyslel sám napsat několik samostatných povídek zasazených do světa vzpomínky na zemi, abych ten báječný příběh ještě aspoň trochu prodloužil. Za dva dny jsem stvořil dialog mezi Yun Mingem a Ai A na modré planetě a zveřejnil jej na internetu pod názvem Tři tělesa X. To X přitom neznamenalo deset, nýbrž vyjadřovalo nejistotu. Nebyla to má první fanfikce inspirovaná dílem Liu Chosina, a už vůbec ne první obecně. Dosud však taková tvorba kolovala většinou jen v úzké skupině skalních fandů. Také proto jsem vůbec netušil, že tři tělesa X dopadnou úplně jinak. Že jsem napsal přesně to, po čem tenkrát toužili desítky tisíc čtenářů. Další příběh ze světa vzpomínky na zemi. Má povídka se objevila na pravém místě v pravý čas. Sotva týden po vydání posledního dílu Cch trilogie. A tak se jí dostalo mnohem větší pozornosti, než by si možná zasloužila. Všechna ta chvála mne každopádně pobídla k dalšímu psaní. A tak se příběh, který jsem nosil v hlavě, rozšiřoval a větvil, až nakonec vyrostl v samostatnou knihu. Můj první román. Ten jsem dokončil tři týdny na to, před Vánocemi roku 2010. To už se tři tělesa X rozšířila do všech koutů čínského internetu a vysloužila si téměř stejnou pozornost jako samotný originál. Nakonec mne kontaktoval šéf-redaktor časopisu Science Fiction World a v blízký přítel Yao Haitin, kterému se díky jeho podpoře nových autorů z sci-fi přezdívá čínský Campbell s tím, zda by mou knihu mohl vydat. Do několika měsíců jak fenomén tří těles v čínském fandomu nabíral na síle, se začaly objevovat další fanfikce. Nicméně ta ideální chvíle pominula a tyto nové příběhy neuspěly ani zdaleka jako ten můj. Věděl jsem, že jsem měl štěstí. Když jsem svůj text poprvé zveřejnil na internetu, o nějakých autorských právech jsem moc nepřemýšlel. Jenže pak přišla od pana já formální nabídka na knižní vydání a já se ocitl v ošemetné situaci. Cho naštěstí vůči novým autorům projevoval bezednou velkorysost a vstřícnost a s vydáním mého románu souhlasil. Slovy nelze vyjádřit, jak jsem mu za to vděčný. Sotva kniha vyjela z tiskárny, poslal jsem mu jednu kopii. Pár let na to, když jsem vydal i několik vlastních příběhů a stal se plnohodnotným členem nepočetného klubu čínských autorů vědecké fantastiky, jsme se zpřátelili a často se setkávali na rozličných akcích. Cxsin mi tři tělesa X pochválil a dokonce pro ně hlasoval, když se udíleli ceny za nejlepší čínská sci-fi díla. Má kniha nakonec nezvítězila, ale cchlsinovo uznání a podpora pro mě znamenaly víc než deset takových cen. Některá jména postav v této knize jsou takovým mrknutím na skalní fandy, ačkoliv si dnes už málo kdo vzpomene na jejich původ. Mezi lety 2008 a 2010, zatímco všichni čekali na vydání posledního dílu trilogie, mnozí spekulovali o tom, kudy asi zápletka povede. A každou chvíli se na povrch vynořovaly informace, které údajně unikly ze sinova rukopisu. Ze všech se časem samozřejmě vyklubali kachny. Ale i oni fanoušky svým způsobem zabavili, když poskytli prostor bujným spekulacím ohledně vyvrcholení Cchesinova mistrovského díla. A tak jsem do nesmrtelnosti zakomponoval několik klíčových slov, která v těchto fámách tenkrát figurovala. Vzdávám tak hold oné nevinné éře, kdy byla tři tělesa stále v celku neznámým hřištěm, na němž si hrála jen hrstka oddaných fandů. Můj příběh si samozřejmě nevysloužil a ani nemohl vysloužit takovou chválu, jaká se snesla na originál. Spoustě čtenářů se však i přesto velmi líbil. Já v žádném případě netvrdím, že je součástí oficiálního kánonu Tří těles, ačkoliv jej v Číně vydal stejný nakladatel. Beru jej jako pokus věrného fanouška o vyplnění některých mezer v původní trilogii a rozvinutí jedné z mnoha vizí toho, jak se mohl vesmír Tří těles vyvíjet. Pokud se také považujete za CHSINova fanouška, můžete jej samozřejmě odmítnout, pokud se neslučuje s vaší vlastní představou, anebo si jej naopak můžete v duchu sloučit s původní trilogií. Obě tyto reakce, a cokoliv mezi tím, jsou naprosto legitimní. Čtyři roky po vydání tří těles X se čínská vzdělávací a publikační agentura Cepiec rozhodla představit můj román anglofonním čtenářům. V angličtině tenkrát vyšla také vzpomínka na zemi a ve mně tak myšlenka překladu tří těles X vzbuzovala nervozitu a úzkost. V dějinách anglofoní vědecké fantastiky figuruje i několik bezesporu významných fanfikcí, Například druhá trilogie na motivy Asimovovy nadace od Grega Béra, Gregoryho Benforda a Davida Bryna. Nebo báječný román The Time Ships od Stefna Bextra, pokračování slavného stroje času od H.G. Wellse. Nemluvě o sdílených světech typu Doktora Who a Star Treku, které se staly živnou půdou bezbřehé kreativity celé řady autorů. Ani náhodou netvrdím, že můj román dosahuje úrovně těchto úspěšných klasik. Všechny ale spojuje jeden společný rys. Velkolepá díla zper mimořádných talentů nás volají, abychom se do jejich světů opakovaně vraceli a živili je svým nadšením a láskou. A tak v nich čas neustále postupuje vpřed. Milované postavy nikdy neumírají, a tyto světy se dál rozpínají a vyvíjejí na věky a bez konce. Paošu, 30. srpna 2015. Úvod Konečná éra, rok jedna, nula hodin, nula minut, nula sekund. Konec vesmíru. Před dávnými časy v jiné galaxii. Hvězdy stále plály jasně, galaxie stále vířila jako mohutná řeka a za každým sluncem se v nezměrných hlubinách kosmu stále ukrývaly nesčetné formy života. Choulili se v rozličných tajných koutech galaxie, rostly, vyvíjeli se, bojovali a zabíjeli. Tep života a nářek smrti se rozléhali touto zapomenutou galaxií stejně jako všemi ostatními. Tento prastarý a odlehlý vesmír však dospěl ke konci. Hvězdy v bublině o poloměru deseti miliard světelných let umíraly závratným tempem jedna za druhou. Civilizace vyhasínaly, galaxie temněly a vše se vracelo do prázdnoty, jako by nikdy nic ani neexistovalo. Nesčetné životy v oné konkrétní galaxii ještě netušili, že všechno jejich snažení a pachtění, jejich ukrývání a zabíjení pozbylo významu. V širším kontextu vesmíru se měla odehrát strašlivá, nečekaná proměna. Veškerý život měl brzy pominout. Nekonečnou kosmickou tmou se vstříc této odlehlé spirále řítily mdlé fotony již mrtvých galaxií jako dopisy bez příjemce, které mlčky připomínají dávno zaniklé legendy. Jeden paprsek světla se zrodil miliardy světelných let odsud v zapadlém koutě vesmíru, kdysi zvaném Mléčná dráha. Byl tak slabý, že zraková ústrojí drtivé většiny životních forem jej ani nezachytila – obnášel však nespočetné příběhy a báje, jež kdysi hýbali zemí i nebem, vymykali se chápání i představivosti. Jie Mike Evans, Ting I, Frederick Tyler, Chang Pei Chai, Bill Hines, Luo Chi, Thomas Wade, Základna Rudé pobřeží, pozemsko trisolaranská organizace, projekt Mandala, projekt Schodiště, Strážci meče, projekt Bunkr, Starobilé příběhy, stále živé, jako by se přihodili včera. Postavy hrdinů a svědců dál zářili v souhvězdích. Nezbyl už však nikdo, kdo by o nich vyprávěl. Opona spadla, herci opustili jeviště, diváci odešli a i samotné divadlo se dávno obrátilo v prach. Ale pak, v nezměrné temnotě vesmíru, na odlehlém místě daleko od nejbližší hvězdy, se z prázdna vynořil přízrak. Ve slabonkém světle hvězd se rýsovala silueta vágně podobná tvorům, jimž se kdysi říkalo lidé. Ačkoliv v okruhu několika miliard světelných let nebyl nikdo, kdo by v ní člověka poznal. Přízrak to věděl. Jeho svět a rasa dávno zanikly v docela jiném koutě vesmíru a nezanechali po sobě jedinou stopu. Tento živočišný druh kdysi vybudoval civilizaci, která rozsvítila galaxii jako lampion. Dobil miliardy světů, rozdrtil zástupy nepřátel a vytvořil nezapomenutelná díla. Dávno však zmizel pod hladinou řeky dějin, která se nakonec vlila do nezměrného oceánu času a i ten měl brzy vyschnout. Tento přízrak však i na konci vesmíru, kdy měl i sám čas každou chvíli ustat v pohybu, dál paličatě trval na tom, že příběh, který již skončil, musí pokračovat. V temnotě natáhl končetinu neboli paži. Z jejího konce vypučelo pět výrůstků. Na dlaní zazářila drobná stříbřitá snítka světla. Přízrak na ní hleděl, jako by ztracen ve vzpomínkách a v očích se mu zračily nespočetné hvězdy. Jasná tečka se komíhala sem a tam jako světluška, tak malá, až se zdálo, že co nevidět vyhasne. Zároveň však stělesňovala nepřeberný potenciál, stejně jako singularita před zrodem vesmíru. Byla to totiž červí díra, napojená na ohromnou černou díru v srdci galaxie, která v sobě ukrývala energii miliard hvězd. Po nějakém čase, neznámo jakém, protože široko daleko nebyl nikdo, kdo by jej změřil, vydal přízrak pokyn. Zářivá tečka se rázem proměnila ve stříbrné vlákno, které se nejprve natáhlo dodály jako nekonečná přímka a poté se rozvinulo v bělostnou rovinu. Nakonec začalo nabývat i na objemu a sformovalo se v trojrozměrný prostor, ačkoliv jeho tloušťka byla ve srovnání s délkou a šířkou zanedbatelná. Přízrak vytvořil gigantický arch výkresového papíru. Poté rozpřáhl paže a rozletěl se nad prázdnou plochou. Za ním se jako brázda táhl lehký větřík a nad archem začala houstnout atmosféra. Arch na ní začal reagovat, vrásnil se a vlnil. Z vrcholků a údolí se stávaly hory, kopce, rokliny a pláně. Pak přišly na řadu oheň a voda po celé rozloze světa začaly vybuchovat titánské exploze kyslíku a vodíku, stvořených z ryzí energie. Všude plály oslnivé požáry a slévaly se v oceán ohně. Z těchto reakcí se rodily nové molekuly vody a kondenzovaly v drobné kapky, z nichž se formovala mračna a mlha a poté přívalové deště, které skrápěly novorozenou zemi. Nekonečná průtrž vyplnila údolí nesmírnými oceány. Přízrak se myhl nad vodami jako obrovský pták a přistál na prázdné pláži. Rozpřáhl paže, jednu k vlnám a jednu k horám a pak obě najednou zvedl. Bronto byty dat ukryté v jeho těle se probudili k životu, vstřebávali energii z okolí a získávali tvar v hlubinách i na souši se rodil život, jako by jej tam zanesla bouře. Z vody vyskakovaly ryby a velryby, jako by vzdávali hold svému stvořiteli. Z půdy vyrážela stébla trávy i vzrostlé stromy a mezi nimi se procházeli a plazily rozliční tvorové. Oblohou se proháněli malí i velcí ptáci. Novým světem se začal rozléhat ruch a křik života, a spolu s lesy a loukami se začaly utvářet také jezera a pouště. Přízrak dokončil své dílo. Stále měl však pocit, že jeho světu něco chybí. Zamyšleně hleděl do temného nebe a pak si vzpomněl. Na černém sametu nakreslil kroužek a pak do něj k mytnutím prstu umístil jasnou tečku. Kroužek se rázem proměnil v ohnivou kouli nově zrozené slunce. Jakmile se sluneční světlo prodralo atmosférou, celý svět se rozzářil. Pod blankitným nebem, průzračným a hladkým jako zrcadlo, pableskovalo Azurové moře. Přízrak se koupal v tom báječném světle, kterému tak dlouho scházelo. Jako omámený zvolna zvedl hlavu. Přesně jako zlatý věk, kdysi dávno na počátku. Na vlasech a kůži mu jiskřilo slunce a vykreslovalo typicky lidskou postavu. Nyní už by každý, kdo by ho pozoroval, nadevší pochybnost viděl, že přízrak je opravdu člověk. Muž z dávno mrtvé planety, kdysi zvané země. Nový svět, jako by jeho rodné hroudě z oka vypadl připomínal stín, který ta bájná prastará planeta vrhla dávno poté, co zanikla i s nesčetnými civilizacemi, jimž bývala domovem. Přízrak věděl, že ve srovnání s velkolepostí celého vesmíru, který kdysi existoval, dokonce i ve srovnání se skutečnou zemí, je tento umělý produkt miniaturní, falešný, zanedbatelný. Přesto jej však chtěl vytvořit. Aby onen kosmický epos, který dávno dospěl k závěru, mohl pokračovat ještě alespoň chvíli. A i když to nebude opravdové pokračování, on se přesto s radostí pohrouží do toho virtuálního světa a bude se vyhřívat v paprstcích na slunce, dokud samotné bytí úplně nevyhasne. Soumrak ve smíru, řekl si pro sebe. první. Minulost času. Éra modré planety. Rok 2. Naše hvězda. Náš svět. Nebe bylo tmavé, ocelové, zamžené. Obvyklé odpolední mrholení zahalilo jezero dojemného opadu. Na břehu se ve větříku komíhala tráva a žíznivě pila sladké dešťové kapky. Na hladině se pohupovala loďka spletená ze stébel trávy a vlny ji unášely stále dál na jezero. Jako by mířila na okraji světa. Jin Ming seděl na břehu, nepřítomně házel do vody oblásky a díval se, jak se kruhy na hladině navzájem protínají. Vedle něj seděla žena a beze slova na něj hleděla. Dlouhé vlasy jí povlávaly ve větru a otírali se mu o tvář. Tchien Minga to vzrušovalo. Na okamžik se ho zmocnil dojem, že se ocitl v jiné době a na jiném místě, jako by byl znovu na onom výletě na periférii Pekingu, který podnikl se svými spolužáky z vysoké školy, jako by se vrátil do onoho šťastného odpoledne, které strávil po boku Sin. Jenže citronově žlutá voda, Modrá tráva a pestrobarevné oblásky kolem mu hned připomněli, že tohle je jiná éra a jiný svět. Planeta o 300 světelných let dál a téměř o sedm staletí později. A že tohle je jiná žena. Šikmý déšť, lehký větřík, proč se vracet domů? Tchien Ming z nějakého důvodu napadl verš z klasické čínské básně, kterou ho donutili se naučit jeho rodiče, kteří si na klasické vzdělání tolik potrpěli. Vlastně si už ani nedokázal představit, že by se opravdu vrátil domů, už ani nebylo kam. Teď už mu nezbývalo, než strpět studený vítr a déšť na této planetě. Blázne stará, pokáral se Tien Ming, Vážně si smyslel, že ti osud dobře je druhou šanci získat milovanou syn a vyrábět s ní loďky na břehu jezera, probuď se konečně. Představa, že se znovu setká se svou vysněnou láskou z doby před sedmi staletími byla přece absurdní. Skutečnost, že nyní seděl vedle samičky svého vlastního druhu, byla sama o sobě zázrakem. Kdysi měl však na dosah ještě větší zázrak – od chvíle, kdy se naposledy viděl se syn, uplynulo již sedm set let. On ji však znovu mohl spatřit, kdyby se jen dorazil o několik hodin dřív, možná několik minut. U tohoto jezera mohl strávit zbytek života se ženou, kterou miloval sedm staletí. Už nikdy by se od sebe neodloučili. A ta, která nyní seděla vedle něj, by byla jen nejlepší přítelkyní jeho ženy a manželkou docela jiného muže. Ani teď od něj nebyla Cheng Sin nikterak daleko, snad pár stovek kilometrů. O jasných nocích dokonce viděl, jak její loď pomalu obíhá planetu. Znovu ji však jen obdivoval z dálky, dotknout se jí nemohl. Jednou jí daroval hvězdu. Kvůli náhlému rozvinutí vlákna smrti se však k němu syn už nikdy nevrátí. Ona sama se stala jeho hvězdou. Tchien Ming se zašklebil a ze zvyku vzhlédl k nebi. Dnes kvůli dešti a oblačnosti neviděl nic. Věděl však, že ona je tam, nad mraky. Možná mu dokonce právě teď proplouvá nad hlavou. Tchien Ming znovu sklonil hlavu a uvědomil si, že žena vedle se na něj stále dívá. Dělal, že to nevnímá. Kolem krku se mu ovinuli paže útle jako liány. Tianming Ming si usmyslel, že si tu intimní chvíli užije, když v tom žena promluvila. Položila mu otázku, kterou si odjak kladli milenci ve všech érách napříč galaxiemi, druhy a pohlavími. Hele, koho máš radši, ji nebo mě? Jistě, že tebe. Ale jak? Nedala se odradit aj a. Buď konkrétní. Myslela jsem, že Čheng Sin v tom ji však přerušil Polibek. Zkušenost již Tchien Minga naučila, že na takové otázky neexistuje dobrá odpověď a že bývá obvykle lepší nemluvit vůbec. Aj se poddala polipku a jakmile skončil, dál už se neptala. Jemně ždibla Tchien Minga do lalůčku a po chvíli, jako by ji to neuspokojilo, ho silně kousla do ramene. Tchien Ming vykřikl a odstrčil ji od sebe. Ze vzpomínek mu rázem explodovaly dlouho pohřbené alucinace a zatížili mu vědomí jako železná koule. Najednou se mu těžce dýchalo a nedokázal se soustředit. Dlaněmi si stiskl hlavu. Jen jsem tak laškovala. A i si zprvu pomyslela, že to tchy jen mín přehání, ale když si všimla, jak je ve tváři popelavý a jak se třese po celém těle, pochopila, že je k smrti vyděšený, že možná dokonce blouzní tu a tam u něj podobné epizody viděla. Tchien Mingu, co se děje? zeptala se starostlivě. Tchien Ming k ní vzhlédl. Tvářil se zmateně a ustrašeně a lapal po dechu. Po dlouhé odmlce se zeptal, jsi skutečná? Co to povídáš? Teď se začala bát i Aj. Přistoupila k němu s rozpřeženýma rukama, aby ho objela, ale on poodstoupil, nahrbil se a měřil si ji podezřívavým pohledem. Jsi skutečná nebo jen přelud, zopakoval. Tahle celá planeta se mi jen zdá? A pochopila vážnost situace. Zhluboka se nadechla a pomalu promluvila. Jsem skutečná. jen Mingu, podívej se na mě, stojím přímo před tebou. Každý centimetr mé kůže, každý vlas na mé hlavě je pravý. I tahle planeta je pravá. Tohle je náš svět. Náš svět? Přeptal se Tchien Ming. Ano. Pamatuješ, jak jsme tady čekali na Cheng Sin a Kuana Ifana? Dívali jsme se, jak jejich loď vstoupila na oběžnou dráhu modré. Ty se smál jako kluk. Držel si mě za ruku a říkal si, že jí uchystáš překvapení že ji vezmeš do toho kouzelného malého vesmíru, který si sám ještě neviděl. Jenže pak najednou vlákno smrti expandovalo a nebe potemnělo, slunce i hvězdy zmizely. Než si to, co se stalo, opravdu uvědomil, stál si na místě jako zombí, neplakal si ani nekřičel, jen stál. Netušila jsem, jak moc si ji miloval, dokud jsem nespatřila hloubku tvého zoufalství. Vzpomínám si, ale sulthien Ming ale ve tváři měl dál nepřítomný výraz. Tři dny a tři noci si nepil ani nejedl a sotva si oka zamhoužil. Pořád jsem ti říkala, že neumřeli, že zkrátka žijí v jiné časové rovině a že se možná jednou znovu setkáte, ale ty jako bys mě neslyšel. Třetí noc si proplakal nejprve potichu, pak si vzlikal a štkal a nakonec si kvílel a naříkal a já tě objala. Slyšela jsem, jak říkáš, na téhle planetě jsme zbyli jen dva. Jen dva. Pamatuješ, co jsi řekl pak? Ty jsi odpověděla, ty jsi můj Adam a já tvoje Eva. Pien Ming při té vzpomínce zavřel oči. Už ani nevím, kde se to ve mně vzalo. A si zkousla red a zarděla se. No, prostě, takhle jsme se my dva dali dohromady. Jasně, smutku a zoufalství jsme se nezbavili, alespoň pro ten den jsme je však dali stranou a no, bylo to báječné. Další den mi říkáš, odteď je tohle náš svět. Pamatuješ? Nadchyjen Mingově tváři pomalu vykvetl úsměv, snad i bez jeho vědomí. Ano, samozřejmě. Tak jak by potom všechno tohle mohla být iluze? Zeptala se aj povzbudivě se usmála a přikročila k Tchien Mingovi, ten už necouvl. A ji ho vzala za ruce, položila si je kolem pasu a objala ho. Ucho mu přitiskla k hrudi a poslouchala. Tchien Ming stále nepřítomně hleděl do ale strpěl ji. A jeho jemně políbila na tvář a on jí pomalu váhavě oplatil obětí. Jeho pohled zjihl a také ji políbil, což ona opětovala ještě vášnivěji. Tchien Ming obdržel ten nejzákladnější a nejopravdovější důkaz reality vesmíru. Dešť ustal již před časem a modrá tráva se vlnila ve večerním vánku. Světlo soumraku se prodíralo zbytky mraků a azurové kopce obtahovalo zlatou linkou. Co se přihodilo pak, by bylo na zemi nepředstavitelné. Modré stromy a keře procitly k životu. Probouzeli se a protahovali, sta tisíce lístků se natáčeli k teplu zapadajícího slunce a vstřebávali každou kapku energie. Několik větví se ve snaze o lepší místo strkalo a přetlačovalo a vzduchem se neslo tiché ševlení. Z jezera se vznesl obojživelný hmyz podobný vážce, tančil nad hladinou, roztahoval svá průsvitná křídla, jejichž prostřednictvím vstřebával živiny uvolňované modrou trávou a tenkým cvrlikáním lákal opačné pohlaví. To odpovídalo vlastním zpěvem. A pak se sameček i samička pustili nad vodou do složitého tance, posvátného rituálu, z něhož se rodil veškerý život. A všechny tyto zvuky se slévaly v jedinou kompozici, jedinečnou kantátu života modré planety. V srdci této nové černé domény vypadalo na pohled vše stejně jako dřív, až na dva nové narušitele zdaleka. Byli jako jedna ruka, vypadalo to, že tento svět už nikdy neopustí. Ovšem, tato planeta, která existovala miliardy let a další miliardy ještě existovat bude, se o ně nezajímala. Byly pro ní jen jiskra, která zazáří a hned zase pohasne a nenechá po sobě žádnou stopu, jako vlnky na hladině jezera. Yin Ming se chvíli díval do zapadajícího slunce a pak tiše řekl, Nebylo to poprvé, co mi přišlo, že tenhle svět je jen sen. Promiň, Aj, zachoval jsem se podivně. Ještě pořád si nejsem úplně jistý, jestli jsem opravdu vzhůru. Už ani nepoznám, kdy sen začne a kdy skončí. Tohle všechno, jako by to nemělo konce. Jak to myslíš? Nechápala Aj. Kolik ti je let? Zeptal se Tianming. Nevím. Minimálně 400. A bez let strávených v hibernaci? Asi něco přes dvacet ke třicítce. Fakt si nepamatuju. Dle poměrů studenoválečné éry si pořád velmi mladá. Víš ale, kolik je mě? Něco přes sedmset? Když ale nezapočítáš léta strávená v hibernaci, nebudeš o moc starší než já? Ne, v očích měl najednou prastarý pohled. Moje mysl má při nejmenším několik tisíc let, možná několik desítek tisíc. A je tomu nerozuměla. Místo dalších otázek však raději dál poslouchala. Tien Ming si povzdychl a vysvětlil. Vím, že to zní dost neuvěřitelně. Mezi námi dvěma je každopádně rozdíl v tom, že já strávil drtivou většinu života ve snu, který trval desítky tisíc let od prvního roku krizové éry, od chvíle, kdy mě zmrazili, kdy zmrazili můj mozek, jsem začal snít. Zatímco jsem plul bezednou propastí, trávil jsem čas nekonečným sněním. Ačkoliv jsou to většinou falešné vzpomínky, které jsem si vytvořil později, protože mozek v téměř absolutní nule ani nemůže snít. A když mě zajali trisolarané, zjistili, že sny jsou jejich nejmocnější zbraní a jejich prostřednictvím mne pak stimulovali, studovali, používali. Tien Ming mluvil klidně, jako by líčil procházku kolem jezera. Aj však běhal mráz po zádech. Tien Ming to sice zamlčel, ona však věděla, že si v té chvíli určitě prožíval nepopsatelná muka, utrpení a hrůzu. Na modré planetě spolu žili rok. Tolik času uplynulo od okamžiku, kdy vlákno smrti náhle expandovalo. Jeden na druhého spoléhali a navzájem se podporovali. A Tchien Ming během té doby prodělal několik podobných delirických epizod. Nikdy to nevysvětlil a Ai se ho nikdy nevyptávala, i když tušila, že to nějak souvisí s jeho pobytem mezi Trisolarany. Vyrozuměla, že Tchien Ming je nejslavnějším zvědem v dějinách lidstva. Ukrytý ve vyoperovaném mozku infiltroval mimozemskou civilizaci a lidem poskytl nedocenitelné informace. A věděla, že něco takového nelze dokázat, aniž by za to člověk draze nezaplatil. A tak si alespoň zkoušela představit, jakému krutému mučení asi trisolarané Tien Minga podrobili. Toužila, aby jí Tien Ming vše vylíčil, aby se s ní podělil o své utrpení a bolest a ona ho mohla utěšit. Netroufala si však vyptávat se ho přímo, aby znovu neobnovila staré rány. Někdy dokonce pochybovala, zda jejich křehká láska vůbec dokáže zahojit následky toho martýria. Když se tedy dnes zdálo, že je Tien Ming konečně připraven se vypovídat, naplnila jí srdce hořko-sladká radost. Nedokázal jsem to překonat. Zahnat ty noční můry zpátky do kouta. Tchien Min si pohrával s oblásky u nohou. V mnoha o něch umělých trisolaranských snech jsem se ocital znovu na jednom školním výletě. Seděli jsme na břehu jezera s Cheng a zamilovaně si povídali. Ona si mě pak přitáhla, políbila mě a zahrnula mě nevýslovnou láskou a štěstím. A pak se najednou proměnila v děsivého netvora celého šupinatého. Mezi rudými rty jí zasvitly ostré tesáky, které se mi zakously do hrdla a stáhly mě do mrazivých, bezedných hlubin jezera. To je strašné, zvolala aj. Strašné? Tchien Ming si posměšně odfrkl, i když to znělo spíš jako vzlik. K těm pravým hrůzám jsem se ještě nedostal. Spousta lidí si prožila horší věci než tohle. Mé sny se však vymykaly běžné zkušenosti tím, jak byly podrobné. Dodnes si umím živě vybavit, jak ostré byly ty tesáky, které mi pronikaly tělem, ty bezduché, složené oči, které hleděly do mých. Pocity, že nelidsky trpím, že tonu, byly nerozeznatelné od reality. A to není všechno. Ty noční můry nikdy neskončily. V jezeře jsem nemohl dýchat, jenže jsem se nikdy neprobudil, nikdy jsem nestratil vědomí a už vůbec jsem nemohl zemřít. Čas se zastavil, ale muka trvala dál. Mé vědomí se neustále rozostřovalo. V jednu chvíli jsem chápal, že jde jen o halucinace, ale v té další jsem na to zapomněl a zoufale se snažil vymanit, co mě netvor požíral. Poslední větu už Tien Ming Pronášel téměř šeptem, jako by mluvil ze spaní. V těch chvílích jsem se upínal ke vzpomínce na jedinou osobu. Jako Dantova Beatrice se zjevovala v mracích, obklopená anděly, na hlavě korunu skvítí a tělo jí jako háv ovíjeli plameny. Božské světlo se prodíralo temnými vodami jezera a dodávalo mi naději. Říkal jsem si, Cheng Sin není netvorný brž bohyně, která mi přináší spásu. Nenechám se oklamat, to si se mnou jen pohrává ďábel. Jenže svět nestojí na pohádkách. Já se sice modlil ke své bohyni, ale to ještě neznamenalo, že Cheng Sin skutečně sestoupí z nebes a zachrání mě. To tenonké stéblo, kterého jsem se chytal, mi nepřinášelo úlevu, naopak mi drásalo srdce. Už dost, řekla Aj a něžně ho pohladila po neoholené tváři. Rozumím. Už na ty hrůzy zapomeň, byly to jen sny a všechny jsou dávno pryč. Ne, vůbec ničemu nerozumíš. Tien Ming ji odstrčil ruku a hněvivě vstal. Nebyly to sny, co pak nechápeš? Trisolarané excitovali mé neurony elektrickými signály. Pro mě ty výjevy byly reálné, stejně reálné, jako teď vidím tebe, jako když se tě teď dotýkám. Z pohledu neuronové aktivity v tom není žádný rozdíl. Oni mi ty noční můry zaváděli přímo do mozku a přiváděli je k životu prostřednictvím biologických mechanismů, kterým jsem se neměl jak bránit. Já nebojoval s přeludy pomocí reality. Naopak jsem vytvářel iluze, abych bojoval s realitou a byl to boj, který jsem nemohl vyhrát. K čemu mi nakonec byl přízrak Cheng Sin? Mý trýznitelé mohli snadno zařídit, aby se mi zjevila v mysli, dala mi naději, že se stane zázrak, že brzy přijde spása, a pak by to zjevení proměnili v ještě děsivější hrůzu, tisíckrát horší, než jaké jsem ti popsal. V jednom snu jsem žil se syn deset let. Měli jsme spolu milovanou dcerku. Těch deset let radosti a míru však bylo pouhou předehrou k peklu, které nastalo pak. Zemi postihl hladomor a my všichni byli vyzáblí, jen kost a kůže na pokraji smrti. A pak mi jednou syn uvařila plný hrnec guláše. Já jsem to nechápal. Odkud to maso vzala? Snědl jsem pár soust, když v tom jsem v rohu kuchyně objevil trs vlasů a kousek kůže. Byl jsem v šoku. Syn ponořila do hrnce nabíračku a něco z něj vylovila. Bylo to kulaté a masité, vařené tak dlouho, že se to téměř rozpadalo, ale já v tom poznal hlavu své dcery. Sim se usmála a řekla, to je pochoutka, co? Dej si ještě. Oh, a ji chytila Tchien Minga za paži, zvedl se jí žaludek, nedokázala si představit, že by něco takového sama prožila. Ale Tchien Ming mluvil dál nelítostně krutě. Nejhorší na tom bylo, že i když jsem se chtěl vyzvracet, i když jsem šílel hrůzou a žalem, můj hlad jako by si žil vlastním životem. Nedokázal jsem přestat jíst, sousto za soustem jsem požíral vlastní dceru, dokud jsem nebyl tak plný, až jsem říhal. A jakmile jsem se nasytil, se syn jsme se milovali vedle dceřiných kostí, dokud jsme neusnuli. Když jsem se vzbudil, byl jsem svázaný a nemohl se hýbat. Syn klečela vedle mě. Prohlásila, že teď musí sníst ona mě, že by jinak nepřežila. Já se jen vyděšeně díval, jak se mi zakousla do paže, zuby mi z těla vytrhla kus masa, sežvíkala ho a spolkla. A tak pokračovala, až ze mě zbývala jen kostra. A i to už nemohla poslouchat. Přestaň dost, prosím. Otočila se a začala se dávit. V puse ucítila ohavnou kyselinovou pachuť. Když se vzpamatovala, hlesla. Ale proč? Proč tě trisolarané trápili tak bizarními výjevy? Aby nás pochopili, odvětil Tianming. Když se nad tím zamyslíš, je to docela logické. Sofony jim sice ukázali vše, co se dělo na zemi, ale oni pořád nerozuměli našim citovým a tělesným reakcím. Ty si museli vyzkoušet na mě. Ten děsivý příběh, který jsem ti teď vyprávěl, jim nepřišel vůbec tragický, protože se řídí docela cizím mravním kódem. Oni naprosto běžně pojídali tkání svých dehydrovaných krajanů. A tak je udivovalo, jak se nám kanibalismus hnusí. Mohl bych ti vyprávět historky ještě mnohem ohavnější, například nechme si je na jindy, no? přerušila ho Aj. Konečně chápala, proč Tien Ming o svém životě mezi tri nikdy nemluvil. Poslyš, Tien Mingu, ať už se ti stalo cokoliv, jedno je jisté. Všechny ty zkoušky si přežil a získal si z jejich důvěru a respekt. Pronikl si do srdce mimozemské civilizace, tvá oběť za to stála. Tien Ming se na ní už klíbl. Jistě, že za to stála. Země i lidská rasa byly konec konců zničeny, nebo ne? A na něj vyjeveně hledila. Tien Ming se pomalu nadechl a konečně jí prozradil něco, co tak dlouho předevšemi tajil. Co pak nechápeš, Aj? Důvěru Trisolaranů jsem si získal a jejich civilizaci infiltroval jedině proto, že jsem kapituloval. Útok kapky, který ukončil studenou válečnou éru, byl z velké části mým dílem. Kdyby měla historie svalit vinu za zánik kolébky lidstva na jediného člověka, tím nejvhodnějším cílem by nebyla ani Hengsin? Ani Jin Ming, ani nikdo jiný, kdo rozhodoval o životech miliard lidí. Byl by to Thomas Wade, který byl odhodlán spasit lidstvo prostřednictvím násilného odporu. Před více než šestisty lety pronesl slova, která spečetila osud hned dvou vesmírných civilizací. Pošleme jen mozek. Ten geniální nápad vyzvedl projekt schodiště ze dna a Trisolaranum doručil neocenitelný exemplář živého člověka. Sofony sice dokázali zmapovat lidský mozek do nejmenších podrobností. Ovšem pasivní pozorování nestačilo, aby Trisolarané dohloubky porozuměli lidským myšlenkovým pochodům. Navíc poté, co se meditátor Bill Heinz pokusil o mentální sabotáž svého druhu, ličtí představitelé pohlíželi na neurologický výzkum se stále většími obavami. Výzkumníci měli zapovězeno studovat mechanizmy, jak z bioelektrických neuronových signálů povstávají kognitivní procesy, aby tak trisolaranům nedali do ruky nástroj k přímému čtení lidských myšlenek. Pročž i dvě století po počátečním kontaktu bylo lidské myšlení pro trisolarany záhadou. Mimozemšťané si nade vše přáli živého člověka, na kterém by mohli provádět pokusy samozřejmě nikoli z rizí vědecké zvídavosti, níbrž ze zoufalé praktické potřeby porozumět zásadám strategického úskoku v průběhu studenoválečné éry neviděli důvod, proč by se měli pokoušet lidstvo přelstít. Podobně jako lidé v boji s hmyzem nemuseli zpřádat důmyslné plány, protože jim stačily pesticidy. To však neznamenalo, že podceňovali hodnotu strategické lsti vůči dalším cílům. Od chvíle, kdy si uvědomili, že vesmír funguje na principu temného lesa, žili v neustálé hrůze z ostatních civilizací. Věděli, že v galaxii se skrývá nespočet lovců a že dosavadní komunikace mezi Trisolaris a Zemí pro ně představuje smrtelnou hrozbu, protože je pravděpodobné, že ji dříve či později někdo zachytí. Strategická lest byla důležitá obraná taktika, kterou Trisolarané chtěli mít ve svém arzenálu. Nejprve však museli pochopit jedinou jim známou rasu, která tuto zbraň ovládala. Jakmile jim tedy Mike Evans pověděl o onom jedinečném rysu lidské kognice, v řadách trisolaranské elity se zrodila nová disciplína s názvem úskokologie. Trisolarané nejprve doufali, že si tuto schopnost rychle osvojí, ale tato naděje se brzy rozplynula. Pochopit teoretické zásady lsti pro ně nebyl nejmenší problém. Zkrátka se záměrně pronesla nepravda, která poté vedla k požadovanému výsledku, pokud jí cíl úskoku uvěřil. Trisolaranští vědci si však záhy uvědomili, že jejich rasa postrádá biologický instinkt pro lež a že tuto teoreticky prostou techniku nedokáže aplikovat v praxi. Bylo to podobné, jako když lidští vědci dokázali podrobně popsat matematické základy čtyřrozměrného prostoru, ale v duchu si nedokázali představit ani ten nejjednodušší čtyřrozměrný objekt. Trisolarané se jako všechny inteligentní bytosti občas mílili. Protože však komunikovali přímým přenosem elektrických signálů od jedince k jedinci, záměrné lži z fyziologických důvodů ani nebyli schopni. Pokud Trisolaran usoudil, že je nějaký výrok nepravdivý, okamžitě to dal druhým najevo. Ve zvláštních případech, například při dálkové komunikaci prostřednictvím technologických nástrojů, bylo sice možné mozkové signály sfalšovat. Trisolaranům v tom ale bránil hluboce zakořeněný biologický instinkt, který se u nich vyvinul v průběhu předlouhého vývoje z prvotních forem života. Trisolarené doufali, že si osvojí umění lsti ze studia lidské historie, včetně pokročilých pojednání o politice, vojenské strategii, obchodu a teorii her. Brzy však zjistili, že lidským dějinám vlastně nerozumí a že už vůbec nedokážou rozšifrovat teoretická díla, která na tato témata sepsali lidští autoři. Těm konec konců nerozuměla ani většina lidí. A tak se museli spokojit s beletrií, která se zdála přístupnější. Rozličné lidské příběhy, v nichž figurovaly Lest a Úskok, byly pro nějaký čas pro trisolaranské vědce a politiky povinnou četbou. Knihy jako Hrabě Monte Cristo, případy Sherlocka Holmse nebo příběhy tří říší se staly učiněnými bestsellery. Ani tyto texty však mimozemšťané nedokázali plně docenit. Romány, které lidé četli pro zábavu a potěšení, jim přišly náročné či rovnou nesrozumitelné. Ani po letech studia, ani ti nejbystřejší trisolaranští strategové nedokázali pochopit víc než ty nejjednodušší pohádky typu červené karkulky. A takové úskoky byly samozřejmě na poli mezihvězdného konfliktu nepoužitelné. Po desetiletích marného snažení vzdali trisolarané ambiciózní plán změnit vlastní přirozenost a raději se upnuli k myšlence, že strategické úskoky by mohly generovat pomocí počítačových simulací. Jejich počítače však dokázali pouze reprodukovat a rozvíjet schopnosti svých programátorů programátoři nemohli svým nástrojům propůjčit mimořádné schopnosti, aniž by nejprve sami dohloubky rozuměli souvisejícím principům. Pokud sami lidé nedokázali přijít s důkazem Goldbachovy hypotézy, mohli stěží doufat, že to za ně udělá jimi sestrojený počítač. Totéž platilo pro trisolarany a zásady lsti. Pokud jim nerozuměli oni sami, nechápali je ani jejich počítači. Nakonec, po desetiletích soustředěného výzkumu a opakovaných pokusech mnoha generací nejbystřejších trisolaranských vědců, kteří měli k dispozici množství dat srovnatelné se všemi lidskými knihovnami, se trisolaranské počítače přece jen naučili zpřádat úskoky na úrovni 12-letého lidského dítěte. A i to bylo možné jen v prostředích, která byla lidem povědomá jelikož právě na takových stavěli všechny cvičné scénáře, na nichž se počítače učili. Asi není třeba dodávat, že takové schopnosti nebyly pro účely konfliktu trisolaranů s lidmi a ostatními vesmírnými civilizacemi příliš použitelné. Jejich počítače mnohdy ani nedokázali vést rozumnou konverzaci, neboli selhávali i v tom nejzákladnějším Turingově testu. Po této sáhodlouhé a marné honbě za přeludem došli trisolaranští vědci k závěru, že chtějí li si osvojit umění strategického úskoku.